Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem 21.12.2021 studia Beta Svobodného rádia je vám již známý bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, já vás vítám a přeji vám dobrý večer. Já přeji dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore. Tak první téma, které by mě zajímalo, aby se nám zanalyzoval, je ona nešťastná vyhláška ministra zdravotnictví bývalého Adama Vojtěcha o tom povinném očkování lidí 60+, plus vybraných profesí, které oni vybrali, jako například policisté, hasiči a tak dále. Což vedlo po schůzce s panem současným ministrem vnitra Rakušanem a policejním prezidentem Švejdarem k jeho okamžité rezignaci k 31. březnu příštího roku. Co máže podle vás, který jste znalým člověkem, co je zatím? Je zatím to, že pan Švejdar předtím oznámil, že by mohlo odejít z policie až 10 000 lidí, kdyby se museli povinně vakcinovat? Nebo je zatím něco jiného? Jak to vidíte vy jako odborník? No, já se domnívám, že přišla nová garnitura na ministerstvo vnitra, která je z opačné strany politického spektra. To ministerstvo vnitra dříve 8 let ovládala ČSSD, ať už to byl pan Chovanec nebo pan Hamáček, že jo? Bylo tam krátké mezidobí, kdy tam byl s ANO pan Metnar. To byla ta vláda, která nedostala důvěru. To znamená, tam bude docházet k výměně řady řídících pracovníků. Policejní prezident je velmi důležitý řídící pracovník a nepochybně tam bude ta nová garnitura si tlačit svoje lidi. To znamená, já se domnívám, že to, že je to prezentováno jako nedohoda na vakcinaci nebo nějaký neopatrný výrok pana policejního prezidenta, je spíš zástupné a že skutečně tam bude docházet k tomu, že se ty osobnosti, které byly vázány na sociálně demokratické vedení ministerstva vnitra, budou eliminovány, budou odcházet do výsluhy, která upřímně řečeno u generála policie není malá. Takže spíš to vidím skutečně jako snahu toho té nové vládní garnitury si ty klíčové pozice obsadit svými lidmi. Pravděpodobně panu policejnímu prezidentovi bylo naznačeno, že mu pšenka nepokvete a on se rozhodl pro tu bohatou výsluhu a nehodlá dále bojovat prostě s tím novým vedením na vnitru, protože není jejich člověk. Takhle bych to asi viděl já. Asi máte pravdu, to nejpodstatnější, protože to dokazují i další. Už se oznámilo, že nejenom pan Vít Rakušan, ale paní Černochová, nová ministryně obrany, pánu nás ochraňuj, tak ta taky vyhazuje náměstky a další budou chodit. Pane Skalický, není to příznačné pro jiného premiéra, který mu to ulítlo, pana Topolánka, když oznámil tyto výměny za noc dlouhých nožů? Ale je on to v tisku nedávno proběhla zpráva, kterou víceméně byla vložena do úst té nové vládní garnituře o deagrofertizaci státní správy. To znamená, to je synonymum pro nos dlouhých nožů, protože pochopitelně, ať už se jednalo o hnutí ANO nebo o sociální demokracii, šlo o koaliční partnery, museli nějakým způsobem spolupracovat. To znamená, dá se tomu dát ten maskovací název deagrofertizace státní správy. A to s tím se, ta nová vládní koalice dokonce pochlubila. Takže nic nového, prostě dochází k výměně. Celkem ta odbornost těch lidí nikoho celkem nezajímá. Zda ten člověk, který odchází, byl odborník nebo nebyl odborníkem, bude nahražen někým, kdo je loální a zase asi nebude nikoho zajímat, zda je nebo není odborníkem. Konec konců to na té vládě naprostých neodborníků na obory, kde byli jmenováni, tak to tam vidíme, že jo. To je prostě prakticky nikdo nemá odbornost na to, na jaký rezort byl dosazen. No tak asi nejvíc bíjí si do očí je případ nového ministra zahraničí pana Lipavského,
protože já, když jsem ho slyšel, já jsem si to schválně pustil z archivu na té tiskovce jeho jedné, to ještě nebyl ministrem, tak jsem si říkal, no tohle to snad přece nebude ministrem zahraničí. Člověk naprosto bez zkušeností, bez jakýchkoliv, řekl bych, styků a známostí a v té zahraniční politice se bez toho neobejdeme. Nevidíte to jako bezpečnostní riziko pro celý stát, když nejdůležitější ministerstvo, tedy zaminy, bude dělat takovýto, já si vzhledem k tvému měku mohu dovolit říct, neskušený mladíček? No, ona, celá ta vláda je rizikem pro stát, když vztahy s Evropskou unii bude řešit nějaký hudební analytik, nebo co to je zač, který se vyprofiloval tím, že dostatečně plival na pana prezidenta. Pak je tam řada pedagogů, kteří samozřejmě zběhli ze školství a věnují se věcem, kterým naprosto nerozumí. Je tam elektrotechnik, který by měl dělat finance. To znamená, je tam skutečně prostě, já si myslím, že si někdo dal práci, aby nikdo neseděl na tom, co dělá, že ministerstvo obchodu a průmyslu bude řídit novinář. Takže je tam skutečně dokonalá shoda na tom, aby nic jaksi nebylo svěřeno odborníkovi, který nějakým způsobem na to fundován. Největší výsměch je třeba paní Langšádlová, že jo, která provozovala stánek, potom penzionek nějaký a teď bude řídit vědce a výzkumníky. To je prostě něco neuvěřitelného, takže uvidíme, co z toho vznikne, jestli ti lidé skutečně tam budou dosazeni pouze jako politické figurky a budou si brát plat a nechají to běžet svým jaksi nějakým volným pádem, což by bylo asi pro ten stát jako nejméně bolestivé, anebo jestli do toho budou tou svojí neodborností a diletantstvím zasahovat a tím pádem prostě ty škody budou samozřejmě narůstat. Co se týče pana Lipavského, kterého jste zmínil, já jsem si dal práci a přečetl jsem si jeho bakalářskou práci, která jako měla by pojednávat o víceméně ruském jaksi zneužívání nebo využívání jako politické síly, co se týče dodávek plynu, tak tam samozřejmě v té práci upřímně řečeno není nic, tam je nějaký bláboli, že jo. A jediné to nejpodstatnější, že Ruská federace ten plyn v celku jako nástroj té zahraniční politiky příliš nepoužívá, to tam chybí, tato věta, že jo, pochopitelně ta nebyla požadována. Já bych naopak čekal třeba, že by, kdyby byl ten člověk, který by to zpracovával, to téma hodně fundován a dobře politicky proškolen, tak by třeba uvedl, že ta špatnost Ruska spočívá v tom, že právě neoprávněně si získává tu svoji dobrou pověst tím, že nepoužívá ten plyn jako nástroj zahraniční politiky nebo nějakou podobnou šílenost, že by tam někdo napsal, ale ani to tam není, prostě není tam prakticky nic, takže máme ministra zahraničí, jakého máme, naštěstí ještě máme, tuším, je to článek 63 ústavy, který říká, že zahraniční politiku samozřejmě dělá prezident republiky, takže ještě snad dáli pánbu máme rok nějaké krytí, co se týče pana prezidenta Zemana a samozřejmě k tomu, aby sjednával ty zahraniční dohody, myslím ve vztahu zahraniční politiku, ve vztahu k zahraničním smlouvám, tak on může pověřovat premiéra nebo jiného člena vlády a popřípadě teda bude nějakým způsobem ty smluvní vztahy uzavírat právě ve spolupráci. Takže tam může být pan prezident určitou brzdou nějakých velkých přemetů, ale uvidíme, jak se to vyvine a uvidíme, kdy se pan Lipavský zneboží natolik, že třeba bude nutno, aby pan premiér Fiala navrhl jeho odchod, nebo jestli bude úplně upozadněn a skutečně bude si chodit, nebo bude mu jenom chodit ta výplata a poběží to nějakým samospádem. Opravdu to nemohu predikovat, jak se ty lidi k tomu nepostaví. Já jsem vcelku nechápal postoj pana prezidenta právě vůči tomuto člověku, protože on ze začátku řekl, že má proti němu výhrady, pak měl ještě kvůli dalším a já se potom ještě k někomu dostanu, ale nakonec teda on řekl, že přesto nejede vlak, zkrátka, že ho nebude jmenovat a nakonec po schůzce pana současného premiéra Fialy, Petra Fialy, změnil názor a slíbil mu, že bude
že jmenuje vládu tak, jak mu ji Petr Fiala jako premiér navrhl. Co podle vás stálo zatím za tou změnou názoru pana prezidenta na jmenování pana Lipavského? Já si myslím, že tam může být trochu jeho zlomyslnost nechat víceméně tu vládu, ať se zesměšňuje sama na vlastní jaksi účet. Ale samozřejmě nemohu vyloučit, vy jste zmínil tu nešťastnou vyhlášku 466 roku 2021 o tom takzvaném povinném očkování, která je naprostý právní paskvil. A těchto přemetů samozřejmě končící Babišova vláda dělala neuvěřitelné množství. Takže je to možné, že to, byť pan prezident samozřejmě deklaruje podporu očkování, tak je možné, že víceméně ty šílenosti, které předváděl v tom svým posledním tažení pan Babiš s panem Vojtěchem, také pana prezidenta motivovali, aby to už nějakým způsobem ukončil. Já upřímně řečeno si nedokážu vysvětlit, proč pan Babiš tohle to dělal, protože ti fandové toho covidofašismu, ty ho s jistotou jako třeba prezidenta volit nebudou. A ti, kteří by jako jeho voliči při prezidentské volbě připadali v úvahu, no tak ty samozřejmě nejsou fandy covidofašismu. To znamená, já si domnívám, že třeba těmito kroky, které pan Babiš dělal s panem Vojtěchem, de facto ukončil tu svoji reálnou možnost kandidovat na prezidenta. Byť samozřejmě i v tom finále by ta jeho pozice i bez toho byla velmi problematická, protože by to byli všichni proti Babišovi, jako to bylo v parlamentních volbách. Ale domnívám se, že tímhle s tím víceméně pan Babiš, nevím, jestli za to byl nějakým způsobem k tomu nucen, nějakou formou motivován, že se musel takto chovat neuvěřitelně šíleně, anebo jestli se pouze nějaký jeho poradce prostě to přehnal s koksem a on na to skočil. To opravdu nevím, proč se to dělo, ale to, co se dělo prostě v té poslední fázi Babišova vládnutí, v tom covidofašismu bylo naprosto neuvěřitelné. No, pan prezident už se taky vyjádřil, že v podstatě on ztratil, myslím, premiér Babiš bývalý, u něj kredit, a to tím, že on byl rozhodnut dvakrát pověřit pana Babiše jako vítěze voleb jednotlivé strany, jak to deklaroval už před volbami, sestavením vlády, a tím se to mohlo všechno prodlužovat a tím v podstatě, že pro něj ztratil, řekl bych, jako půvab. Pan Babiš kontroval tím, že on je bojovník, jo, pan prezident ho nazval, že není bojovník. A on, pan Babiš kontroval tím, že on je bojovník, ale že nechce jít do předem prohrané bitvy. Myslíte si, že pan prezident byl tak naivní, že by sám šel do předem prohrané bitvy? Já se domnívám, že pan prezident není z těch, který by šel z osob, který by šli do předem prohraných bitev. Pan prezident je velmi inteligentní a jeho rozhodnutí nebo jeho konání, byť jsem z jiné části politického spektra, takže samozřejmě se s tím nestotožňuji v řadě případů, tak je vždy velmi dobře promyšlené. Takže v podstatě pan Babiš tím, že tak rychle rezignoval a stáhl ocas mezi nohy a opustil bojiště, tak v podstatě panu prezidentovi udělal čáru přes rozpočet těch několik tahů dopředu, které měl zřejmě promyšlené. Já se domnívám, že panu prezidentovi ne, protože říkám, u pana prezidenta je rozhodující jeho zdraví a aby úspěšně dokončil ten svůj mandát, který má. Opakování mandátu již není možné ani podle ústavy a ani asi by nebylo možné s ohledem na zdravotní stav pana prezidenta. To znamená, pan prezident se bude snažit nějakým způsobem prostě, aby vývoj v České republice probíhal pokud možno normálně, bez nějakých velkých přemetů, ale samozřejmě ta jeho rozhodnutí budou vždy racionální. To znamená, říkám, vidím
Tím problém v panu Babišovi, my jsme minulé tady rozebírali, tuším, že 17. listopadu jsme si povídali Ano, ano. něco o příčinách toho, proč ty volby dopadly tak, jak dopadly. To znamená, že pan Babiš si víceméně nechal na svém bovečku prostě udělat půjč s tím, že mu teda Bezpečnostní informační služba nesignalizovala, že se chystá třeba 3 dny před volbama nějaké zveřejňování nějakých nesmyslů, o kterých mimochodem dodnes nic nevíme, za kterými samozřejmě stojí ta sorošovská banda a tak dále. Takže to, těch selhání pana Babiše byla celá řada a já se domnívám, že ta vyhláška nebo ten covidofašismus, kde vrcholem toho byla ta vyhláška, která odporuje naprosto úplně všemu, ta odporuje samozřejmě mezinárodní smlouvu, kterou je Česká republika vázána, to je ta smlouva, kterou nějakým způsobem přijímal nebo která byla přijímána na nátlak nebo ne na nátlak, na víceméně na vzájmu nebo s přímluvou tehdejšího prezidenta Václava Havla. Je to ta úmluva o lidských právech v medicíně, je to vydáno to jako zákon, tuším, že 96/2001 sbírky, která v článku 5 jednoznačně stanoví, že jakýkoliv zákrok na lidském těle je možno provést pouze za podmínek informovaného a dobrovolného souhlasu a tento souhlas je možné kdykoliv odvolat. To znamená, tady to koliduje s mezinárodní smlouvou. Pak máme Norimberský kodex víceméně medicínských pokusů na lidech, který zase, protože samozřejmě ty vakcíny nejsou nějakým způsobem, jaksi nebo to používání těch vakcín nemůžeme hodnotit s ohledem na to, jak byly vyvíjeny a na to, jak byly schvalovány jako jinak než jako pokus. To znamená, zase tam je ten jednoznačně dobrovolný souhlas toho člověka. Máme zákon o zdraví lidu, který de facto, nebo který ta vyhláška, kterou ministr Vojtěch novelizoval, tak který provádí, je to zákon 258/2000 sbírky, která zase v hlavě třetí, to je takový sběrný zákon velký, který řeší všechno možné od vody na koupališti až po školní jídelnu a v tom té hlavě tři má právě tu možnost státu jakoby ukládat to očkování, ale samozřejmě to zase vázáno na to, že ty vakcíny budou nějakým způsobem fungovat. Podle paragrafu 47 ty vakcíny musí být v nějakém seznamu, ty tam zase nejsou. Že? Takže je to prostě naprostý paskvil. Vyhláška 466, neprošlo to meziresortním připomínkovým řízením, to znamená, nebylo možné, aby se k tomu se ostatní ministerstva vyjádřili, aby se ministerstvo spravedlnosti řeklo, že prostě stečte si to někam, protože jste napsali hovadinu, jako obvykle. Takže já věřím, že nový pan ministr Válek to zruší a získá tím politické body, protože pakliže by to neudělal, tak o ty body přijde, protože to zruší soud a nějakým způsobem to skončí prostě toto v nějaké žumpě a zavře se zatím voda. Akorát ten pan Babiš samozřejmě ztratil politické body a bude prostě od toho prezidenta se ucházet asi někdo jiný. Ano, já jsem přesvědčen, že Babiš to taky ví a že tu snahu o zvolení prezidenta vzdá, ale zarazila mě, pane Skalický, jedna věc. Já jsem si přečetl tiskovou konferenci, nebo ne konferenci tiskovou, nějaké vystoupení pana Válka někde a on tam prohlásil pro mě velmi znepokojující větu. On tam prohlásil, že v nejpozději v polovině února bude nutno tuto vyhlášku Adama Vojtěcha novelizovat. On tam neřekl, že ji zruší. On hovořil o tom, že bude muset být novelizována. A já mám teďka s tím, ještě řekl, že to, co jste říkal vy, dát to povinnost na vakcinaci určité skupině lidí, věkové skupině lidí, to je diskriminace těch určitých věkových skupin, stejně tak jako různých profesí, že se bude novelizovat. Já mám strašnou obavu, pane Skalický, a ptám se, jestli ji nezdílíte taky, že pan ministr Válek v té době, kdy bude tady řádit ta další kmen mutace, já nevím, nebo co to je, omikron, tak aby on neudělal
že novelizuje tuto Vojtěchovu vyhlášku tak, že bude zkrátka povinná, dejme tomu pod 18 let pro všechny lidi v republice, podobně jako to je v Rakousku. Já si myslím, že Rakousko není vázáno tou mezinárodní úmluvou, že ji nepřijalo, ten zákon 96/2001 sbírky, a že tady by chtělo, aby potom Česká republika třeba se popasovala s tímhle, že tuhle mezinárodní úmluvu vypoví, což by byla poměrně zajímavá ostuda. Samozřejmě, ale to jako předjímám, že prostě lidi na ministerstvu zdravotnictví si třeba přečtou vlastní legislativu, což možná tím přeceňuju, nevím. Ale samozřejmě se musíme nechat překvapit, čím pan ministr Válek přijde. Já pamatuju v parlamentu jeho projev, že když by někdo nutil někoho vakcinace, tak se tam přiváže do půl těla nahej a bude to bránit. Takže já doufám, že si vzpomene na svá slova, na rozdíl teda od pana Babiše, který si na svá slova při odpovědi na interpelaci poslankyně Maříkové již nespomněl s tím, že říkal, že vakcinace bude dobrovolná, bezplatná a já nevím, jaká všechno a účinná a fungovat. Nefunguje a ještě to není dobrovolný a tak dále. Takže samozřejmě Evropská unie si bude muset poradit s vlastní rezolucí 2361 z roku 2021, která zase stanovila tu vakcinaci jako dobrovolnou, nepovinnou, vylučující jakoukoliv diskriminaci, jakýkoliv nátlak, zavázala víceméně členské státy k transparentnímu informování o účincích, včetně negativních. Takže tady zase další problém, co si bude muset řešit. To je nová, že jo, která taky s tou jakoby povinnou vakcinací jaksi vykráčela do boje. Uvidíme, co s tím bude dál. Nevím. Ale jako samozřejmě mám z toho strach. Já si nemyslím, že tato vláda je nějak jaksi přející právům jaksi a svobodám občanů. Nicméně doufujeme, že to nebude tak strašný, jako to bylo za toho recyklovaného zpěváka, protože ten skutečně prostě, nerozumím tomu, měl být údajně právník, ale to, co tam psali, těch 45 soudem zrušených blábolů, kterým omezovali nejrůznější lidi, dodnes fungující apartheid, kdy ten, kdo je neočkovaný, nesmí do restaurace. To znamená, tam skutečně ten paragraf apartheidu je tam nějakým způsobem naplněn, tak nevím, proč orgány činné v trestním řízení nestíhají ty pachatele. Je to děsivé, když vememe tu podstatu věci, tak pochopitelně pakliže přijmeme tu myšlenku, že vakcína sice nefunguje úplně dobře, jak by měla, nicméně ten průběh toho onemocnění nějakým způsobem mírní, tak naopak by o to více měli podléhat testování právě ty očkovaní, protože tím, že mají ten průběh té nemocí mírnější, tak mohou lépe šířit tu nemoc, protože ta nemoc je nepřipoutá na lůžko, nebo ta nemoc jim umožní tím lehkým průběhem ty příznaky přehlédnout, co znamená to šíření nemocí očkovanými, bude z logiky věci, jestliže platí to, co říkají o účinnosti vakcín dnes, to znamená žádná tečka, ale mírnější průběh, tak z logiky věci ten očkovaný člověk je pro to okolí nebezpečnější právě proto, že si nemusí všimnout toho, že je nakažen, zatímco ten neočkovaný ten průběh bude mít podle těch zpráv, které chodí o vakcíně oficiálně, bude mít ten průběh těžší, to znamená, dostane nějakou tu horečku a uklidí se na to lůžko. Takže to jsou všechno věci, které nějakým způsobem musíme vyčkat, co se stane. Bude taky určitě záležet na tom, jak se celá tato věc bude vyvíjet na půdě Evropské unie, jakým způsobem si poradí s tou rezolucí Rady Evropy 2061, jestli ji budou považovat za nicotnou, nebo jestli budou nějakým způsobem revokovat, nebo co s tím udělají, já opravdu nevím. Každopádně jako občan České republiky starší 60 let a osoba, která je vůči nemoci COVID-19 imunní, NEP ji prodělala a má ověřenou imunitu v podobě protilátek, tak samozřejmě se toho budoucího vývoje velmi obávám, protože samozřejmě jakákoliv buzerace v
podobě nějaké násilné vakcinace mi žádný benefit přinést už nemůže, protože já tu nemoc nedostanu a když ji dostanu, tak budu mít ten průběh velmi lehký. Ale samozřejmě nesl bych veškerá rizika, která ty pokusné vakcíny jaksi nesou sebou, ať už krátkodobá nebo dlouhodobá v rámci teda možné délky mého života ještě. A teď jsme tady u další otázky. Proč oni neuznávají? Já jsem teďka nedávno četl rozhovor s nějakou vedoucí laboratoře, která se tímto zabývá, a snad to je dokonce nějaká společnost provozující několik typů těch laboratoří, jak se jmenovala ta paní, nevím. A ona se Já si myslím, že to doktorka Krátká. Jak se podivovala nad tím, že se dodnes neskouší přirozené protilátky po prodělaném covidu. A cpe se ta vakcína i těm lidem, kteří už těch protilátek mají přirozených víc, a vysvětlovala tam, proč jsou lepší, že jsou v podstatě ty přirozené protilátky proti všem mutacím. Proč to teda nechtějí uznávat a zkoušet? Ale to je nejenom u nás, to je po celé Evropě. To je po celé Evropě a po celém světě. Ten zákon, který jsem tady zmiňoval, 258/2000 sbírky, zákon o ochraně veřejného zdraví, tak ten samozřejmě právě v té své hlavě třetí, kde se zmiňuje o očkování, tak počítá s tím, že osoby imunní v těch jednotlivých vyhláškách budou zmíněny, bude tam stanoveno, jak se ta imunita bude prokazovat a ty samozřejmě z toho očkování budou vyňaty. Takže ten zákon, protože vznikl v tom roce 2000, kdy ještě ta doba nebyla tak šílená, tak je normální a samozřejmě s tou imunitou počítá. A pouze samozřejmě ta vyhláška Vojtěchova teďka na tu imunitu naprosto umyslně zapomíná. Já velmi dobře sleduju pana Dostála na jeho Twitteru. Je to pirátský expert na zdravotní právo. On se i Dostál, doporučuji jeho sledování. Ano, vím. A tento člověk, který je neskorumpovatelný podle mého názoru, tak dlouhodobě z oficiálních dat ÚZISu prezentuje údaje o počtu nakažených, o počtu hospitalizovaných, o počtu osob na jednotkách intenzivní péče. A dlouhodobě z toho vychází, že ti, kteří tu nemoc prodělali, tak jsou nejlépe imunizováni. A až tuším, že někdy do začátku listopadu prakticky všechna čísla, která pan Ondřej Dostal prezentoval, se motala plus minus kolem nuly. Pak tam došlo na ÚZISu pravděpodobně, protože se provalilo, že jak si pan Dostal tyto data používá, oni si mysleli, že ty data budou dávat popravdě ven a on si to nikdo nepřečte, tak pravděpodobně pan Dušek měl velký problém, protože pochopitelně tím, že vydával ÚZIS tato oficiální data, tak tím usvědčoval ze lži nejen úředníky ministerstva zdravotnictví, paní Kozjara Vašákovou a všechny tyhle ty lidičky, ale samozřejmě i tu vědeckou hvězdnou pěchotu, která kváká do televize a do rádia a do všeho možného, jak je nutný prostě po prodělání nemoci se okamžitě naočkovat, protože nějak to chytnete znova, tak je usvědčoval z toho, že jsou to sprostí lháři. Tím pádem na tom začátku listopadu došlo ze dne na den k zpětné změně údajů. Od té doby, od toho začátku listopadu, prakticky nevěřím ÚZISu. Pan Ondřej Dostal to samozřejmě uvedl, že došlo k cinknutí dat. Najdeme na parlamentních listech jeho poměrně zajímavý článek, kde se nějakým způsobem dožaduje analýzy toho, co se vlastně stalo. Samozřejmě se toho nedočkal. Ale i přesto, že ta data po tom začátku listopadu považujeme za cinklá, tak stále ta imunita těch osob, které tou nemocí prošly, je daleko kvalitnější než imunita těch osob, které se nechaly jednou, dvakrát, třikrát naočkovat. Takže to takzvané neuznávání, mě je jako velmi zlobý slovo uznávat, protože jestliže dá lidem o zdraví, tak nic neuznávám, tak prostě chráním lidem to zdraví a to zdraví, to prodělání nemoci, když ti lidi prostě do toho rizika, že na tu nemoc zemřou nebo že si odnesou nějaké důsledky, prostě nějakým způsobem spadly a
podařilo se jim to, tak samozřejmě je na místě ty lidi nechat na pokoji a respektovat to, že prostě si nemocí prošli a chránit před nemocí případně ty, kteří to za prvé budou chtít a za druhé to budou potřebovat, to znamená, s tou nemocí se nesetkali a ty protilátky nebo i tu buněčnou imunitu nemají. Takže je to, já se domnívám, že nejmenší důvod, který pro to může být, proč se píchají někce bez jakéhokoliv zkoumání toho zdravotního stavu té osoby a imunity vůči té nemoci, je nějaká korupce. Nějaká potřeba prostě to vyflákat do těch lidí za každou cenu. A samozřejmě může tam být nějaká zlověstnější věc v pozadí, o které zatím nevíme. Jdeme na další téma, pane Skalický, jestli dovolíte, protože o tom koronaviru bychom si mohli povídat ještě dlouho. Tam je totiž nesrovnalostí strašně moc, ale mě by zajímal ještě váš názor na to. Já jsem dneska četl, takový malý úvod, četl článek od jednoho amerického novináře, aspoň si myslím, že to je novinář, 7 příčin vzniku války mezi Spojenými státy a Ruskem. A on tam uvádí těch příčin všechny možné, hlavně v podstatě se tam jedná o nerostné bohatství, velmi podporované anglickou diplomací, to znamená té agrese. A samozřejmě, protože Američané většinou teď v poslední době neútočí pod vlastní hvězdnatou vlajkou, ale pod falešnou vlajkou někoho jiného, tak tady cpou do toho právě ukrajinskou armádu, která už stojí před těma dvěma republikama, a vyčítají s prostým způsobem Rusům, že oni si přisunuli na své vlastní hranice nějakých 94 nebo 100 tisíc vojáků. Jak vy vidíte nebezpečí vzniku toho konfliktu pod falešnou vlajkou, třeba tak, že by napadla ukrajinská armáda ruské území a ruská armáda by je zahnala zpět a to by se vzalo jako glivice zkrátka? No, já se nedomnívám, že v současné rozložení sil je možná přímá konfrontace Ruská federace, Spojené státy, bez toho, aniž by obě strany byly fatálně zničeny a samozřejmě my s nimi. Takže spíš se domnívám, že se jedná o další hru, ze které Rusko a Vladimír Putin mají vyjít špatně. Ono od krajiny, od té krize na Ukrajině, vyvolané samozřejmě tím pučem, ty zpravodajské služby to řeší tak, že staví Putina do situace, kdy všechna řešení, která přijme, budou špatně. To znamená, ve chvíli, kdy víceméně ta námezní síla americká, to znamená ty ukrajinský karatěly, překročí hranice a začnou vraždit obyvatelstvo de facto Ukrajiny, nicméně ruské národnosti, tak má Vladimír Putin dvě možnosti. Buď nechat vraždit Rusy, žijící na těchto územích, ale potom samozřejmě nemůže být prezidentem Rusů, protože přeci Rus nemůže připustit, aby byli Rusové beztrestně vražděni. A je to pro něj špatně. Nebo musí zasáhnout a to vraždění zarazit, stejně tak jako americký agent Saakašvili v roli šaška a prezidenta Gruzie v srpnu 2008. Přesně tuto tu hru sehrál v době, kdy byly olympijské hry v Pekingu, to znamená, kdy byla nějaká mlha, se dělala kolem toho, že každý se díval na něco jiného. Tak tenhle ten kašpar americký dostal rozkaz, aby napadl Jižní Osetii, což udělal, začal tam vraždit jeho Osetince. No a samozřejmě Putin zasáhl a skončilo to tak, že teda byly ruské tanky už na cestě k Tbilisi. Pak se to nějakým způsobem dohodlo zastavilo a od té doby ta Jižní Osetie má daleko lepší pozici, protože pochopitelně je jasný, že je pod ochranou Ruské federace a že agrese vůči Jižní Osetii bude trestána stejně jako agrese vůči Ruské federaci. A samozřejmě je možný, že se hraje právě na tohleto, to znamená ve chvíli, kdy
armáda Ruské federace bude nucena překročit hranici mezi Doněckou lidovou republikou nebo Luhanskou lidovou republikou a Ruskou federací a působit na území těchto republik, tak se to bude víceméně tady vykládat, jakože Rusové spustili agresi proti Ukrajině, tak nám to bude nějakým způsobem tady předkládáno a dojde k další eskalaci napětí mezi Ruskou federací a Spojenými státy a jejich vazalskými zeměmi, mezi které teda bohužel se sedíme i my. Takže bych to viděl spíš do této formy. Spíš bych, ještě bych se vrátil k tomu, co se děje mezi nebo na polsko-běloruské hranici. Tam víceméně bych řekl, že se připravovala nějaký vstup Poláků na území Běloruska. Je tam poměrně dost i těžké techniky, což pochybuju, že těžká technika, byť Poláci jsou známí tím, že se s tím, jak si s těmi vetřelci za stolik nemazlí, ale dělostřelectvo na ně nepotřebují. Takže to dělostřelectvo tam je z nějakého důvodu. To, že by Bělorusové nějakým způsobem ohrožovali Polsko, když Polsko má 20násobný válečný rozpočet proti Bělorusku, když má nějakou 10násobnou převahu v živé síle, tak to pochopitelně je směšné. Že? Takže tam spíš, jestli se na polsko-běloruské hranici koncentrovali vojska, tak spíš by to bylo, že mohlo se připravovat něco v Bělorusku, co by umožnilo vstup polských vojsk na území Běloruska a nějakou de facto ukrajinizaci této země, což samozřejmě asi Vladimír Putin dal najevo třeba tím nešťastným sestřelením satelitu, kterým i ohrozil tu posádku na té vesmírné stanici, dal najevo, že prostě že to tak jednoduché nebude a že přeci jenom ty vztahy mezi Ruskem a Běloruskem jsou příliš těsné na to, aby prostě proti Bělorusku se mohlo nějakým způsobem takhle jednat. Takže nemyslím si, že to směřuje programově k nějakému střetu, protože kam to by asi byla i tento rozhovor už jako docela zbytečný, to bychom si mohli povídat o nějakých hezčích věcech, protože ten náš život už by nebyl dlouhý, ale spíš si myslím, že to směřuje skutečně k nějaké té eskalaci vztahů, která Spojeným státům bude nesmírně vyhovovat, protože jestliže dojde k vyeskalování vztahu mezi Evropskou unií a Ruskou federací, tak stále bez ruských energií se v Evropě bez obětí na životech neobejdeme. Evropa půjde víceméně hospodářsky k čertu, což už teďka víceméně jde. Evropa přestane být nějakým způsobem, nějakým konkurentem na těch světových trzích. Takže dokážu si představit, že v zájmu právě v zájmu těch globálních gangstrů, který řídí ty Spojené státy, by tato eskalace vztahů mezi Ruskou federací, Amerika je daleko, ale samozřejmě tou Evropskou unii, která která ty ruské energie potřebuje, by se hodila. Takže, ale samozřejmě pochopitelně nelze vyloučit, že v rámci toho šponování vztahů někde přeskočí jiskra a dojde k tragédii, ale nemyslím si, že ta tragédie je plánovaná. Prezident Běloruska Lukašenko, moje otázka bude znít později, v tisku prohlásil, protože on to vnímá taky, to soustředění té těžké vojenské techniky, tak to vnímá taky jako nebezpečí a ohrožení územní celistvosti Běloruska, tak prohlásil, že Bělorusko je ochotno a schopno použít při obraně jaderné zbraně. Já jsem nevěděl, že Bělorusko vlastní jaderné zbraně. Ne, nevlastní, ale on se opírá o to, že by je od Ruska dostal. Protože mají tu smlouvu. Protože mají, ano, víceméně oni jsou, mají tu sjednocovací smlouvu a na území Běloruska jsou dislokovány jednotky ruské armády. V současné době podle dostupných informací tam jaderné zbraně nejsou a Vladimír Putin se snaží nějakým způsobem jednat, aby to nemuselo být. Aby to nemuselo Takže být. Doufujeme, že tam nebudou, doufujeme, že se to nějakým způsobem dohodne a že nebudou třeba ani v Polsku, protože ve chvíli, kdy jaderné zbraně budou v Polsku nebo nedej pa, že na Slovensku u nás, no tak pochopitelně tyto země se stávají legitimním cílem pro nějaký odvetný úder ze strany Ruské federace, což samozřejmě se nám nehodí, protože tady žijeme, že jo?
Samozřejmě, ale s hrůzou jsem si přečetl to, co se děje teď na Slovensku. Já vím, že to je mimo rámec toho, co si budeme máme dneska povídat podle dohody, ale přece mi to nedá, když paní prezidentka prohlásila a sklidila za to velkou kritiku, že spojenectví se Spojenými státy je přece prioritní, takže by tam měly logicky být vojenské základny Spojených států a vojsk NATO na Slovensku. Jak se na to díváte? Že... No, víceméně ona samozřejmě slouží tomu, kdo ji do funkce dosadil, což je ta globální mafie, ta Sorosova banda a tyhle věci. To znamená, že ona obětuje zájmy slovenského lidu a slouží tomu, jeho služkou je, protože zájmem, hlavním zájmem Spojených států nebo té garnitury, která ty Spojené státy ovládá, samozřejmě, aby jsme neponděcovali proti americkým lidem, protože to jsou normální lidi stejně jako my, tak je diverzifikovat možné cíle. To znamená učinit po světě co nejvíc míst, která bude potřeba v případě konfliktu zasáhnout ze strany nějakého odvetného úderu, ať už půjde o Ruskou federaci nebo třeba o Čínskou lidovou republiku. Takže ve chvíli, kdy se té globální mafii těm zločincům povede vyvést další základny mimo území Spojených států, třeba na to Slovensko nebo do toho Polska, tak pochopitelně část těch sil Ruské federace nebo Čínské lidové republiky budeme směřovat vůči těmto základnám a nebude směřovat vůči území Spojených států. Takže to je diversifikace prostě cílů. Z hlediska zase, kam z hlediska těch, kteří hájí zájmy Spojených států, je to naprosto legitimní. Z hlediska těch, kteří by měli hájit zájmy Slovenska, je to velezrada. Ale říkám, koho si Slováci tam dali do funkce, toho tam mají a důsledky si ponesou. No, no tak tam už to je úplně ztracené. Já se o tom budu bavit po svácích příští středu 29. s bývalým poslancem Petrem Marčekem, který teďka byl součástí nějakých takových protivládních protestů. A co říkáte, pane Skalický, na to, že pan bývalý premiér Fico vzhledem k tomu nouzovému stavu covidovému nesvolával demonstraci, ale svolal protestní jízdu osobními auty k budově prezidentského paláce a přesto byl policií brutálně zadržen, vyslýchán a jak jsem se dočetl, tak mu hrozí za podněcování spoury 2 roky vězení. Je tohle to vůbec možné ve státě, no, který si říká demokratický? Tak jako už dávno demokratický, samozřejmě ne. No to, právě. To už si nehrajme. Já bych řekl, že tam ta situace na Slovensku je horší, než byla za slovenského štátu, kdy ministrem vnitra byl jak jistý Alexander Mach. Hmm. Takže prostě co si Slováci navolili, to tam mají. Zlom bych viděl na Slovensku, jako tím asi největší zlom bylo to za sebevraždění v uvozovkách bývalého policejního prezidenta. Ano. To bylo jasné, že došlo k něčemu, co nemá obdoby. Ten člověk byl obviněn výpovědní takzvaných kajícníkov, to znamená práskačů, který nějakým způsobem jsou ochotní sami ve vězení napsat cokoliv, jako velmi levní. Takže celé to tam začalo smrdět. Je tam ministryně Kolíková, která je velice arrogantní a která pravděpodobně je nesmírně mocichtivá. Takže Slovensku opravdu nezávidím, kam se dostalo a kam nějakým způsobem se propracovali. A samozřejmě je potřeba zase hledat, kdy to začalo, a ten začátek bylo to zneužití vraždy Kuciaka právě zase tou sorošovskou mafií, která tam vyvolala ten puč, který tam nějakým způsobem proběhl, a je potřeba si z toho Slovenska brát poučení a vysvětlovat to lidem, abychom tady nedopadli také tak, že jo? Protože máme k tomu poměrně dost nebezpečně nakročeno. Tak my už jsme to tady projeli, řekl bych, pane Skalický, právě tím, jak dopadly volby.
Máme ještě prezidentské. Máme ještě prezidenta, ale už nedlouho. Otázka ale máme je... prezidentské volby na krku, to znamená otázka, jak se lidé rozhodnou, jak budou volit prezidenta, kdo bude kandidovat a komu to hodí. Že? To znamená, aby to nedopadlo jako na Slovensku, kde občané prohráli sami sobě parlamentní volby a pak ještě prohráli úplně ty prezidentské. Ano, ale tady otázka potom je, kdo bude kandidovat a takhle. A druhá otázka je, už jsem se dočetl od pana Bendy, ale nejenom od pana Bendy, ale od dalších, že celé to přímá volba prezidenta, že byla chybou, že to parlament odhlasoval, protože lidé nemají vědomosti a nemají zkrátka, nemají na to, aby byli odpovědní prostě za volbu. Debilové podle pana Bendy, tak. A musí to zvolit o něch 281 Übermensch. Ale pane Skalický, nemáte obavy, že se, a teďka vycházím z historie, vzpomenu si na jména Melčák Pohanka, nemáte obavy, že se podaří tomu slepenci pěti koalici koupit, diskreditovat, zkrátka získat 12 poslanců opozice, aby měli ústavní většinu a změnili ten zákon? No, to riziko tady je, už jsme o tom mluvili minule, pochopitelně, protože nevěřím v úplnou jednotu toho hnutí ANO. Já které, taky ne právě. Které bude samozřejmě ty, tak jak už jsem tady zmínil, Fialou, nebo kdo to byl, že to Fiala deklaroval tu deagrofertizaci státní správy, to znamená ti lidé napojení na hnutí ANO budou ztrácet místa. Samozřejmě, jak říká jedno přísloví, hodně slimáčku, málo kapustičky. Mm-hmm. Takže pochopitelně bude možné s nějakými lidmi z ANO, ať už to budou poslanci, nebo to budou i státní úředníci, dělat obchody. Takže obavu z toho samozřejmě mám velikou. Otázka je samozřejmě, jak by na to zareagovali občané, na tuto změnu, kdyby došlo k tomu, že se jim prostě toto právo bude násilím nějakou korupcí nebo něčím podobným brát a jestli by třeba vyšli do ulic a hájili si to svoje právo volit prezidenta. Je to přece jenom poměrně jako snadno uchopitelné pro nějaký odpor proti té vládní garnituře. A to si samozřejmě oni asi budou uvědomovat, než to spustí. Víte, já jsem do letošních říjnových voleb měl velkou důvěru v podstatě v put sebezáchovy tohohle národa. Tyto volby mě přesvědčily o tom, že ten put sebezáchovy tento národ už ztratil a sám sebe pod sebou si odřezává větev. Protože muselo všem být jasné, že jakmile se tam bude volit tato pětikoalice, takže půjdeme zkratkou do té, jak to bylo nazvali někteří novináři, rituální sebevraždy Evropy ve formě toho nového zeleného údělu. Protože nebudeme mít čím topit, nebudeme mít čím svítit, a když ano, tak to bude tak drahé, že si to mnozí z nás nebudou moci dovolit. Odhadují ekonomové, že po tom zdražení konečném energií, plynu a elektrické energie, tady rázem vznikne 1 300 000 energetických chudáků. Jo? To znamená chudých lidí. Takže myslíte si, že tato vláda, že by se snad měla bránit svý lidi proti tomuhle tomu? Ona nebude bránit svoje lidi, ona bude bránit sebe. A no. Tam je problém, že ta cesta do toho evropského rekta, jak bych to slušně nazval, ano, je hodně rychlá. Když sledujete dnešní vývoj, tak v Německu došlo také k tragédii. Tam vládne taková rudohnědá sebranka, která má na sobě zelenou maskovací síť. Ano. A ta rudohnědá sebranka, pochopitelně indoktrinovaná zájmy zase toho těch globálních zločinců, představovaných teda tou vládnoucí garniturou Spojených států, to znamená, že sama iniciativně obstruuje spuštění Nord Stream 2,
Takže se dostává Evropa do energetické krize. Dneska atakoval plyn, zemní plyn, 3860 korun za megawatt hodinu a prakticky dosahuje jaksi maxima historického maxima. Historického maxima v dějinách. A elektrika je na silovce za 6,50 za kilowatt hodinu. Je to zase historické maximum. Je to naprosto neuvěřitelný, protože jestliže odběratel dneska platil kolem 4 korun za kilowatt hodinu, včetně těch poplatků za distribuci a na OZE. Ano, těch podvodných poplatků. Tak teď to vychází, a protože ta silovka v tom dělala korunu 20. Ano. Tak teď to vychází, že bude platit 9 až 10 korun za kilowatt hodinu. A dlouhodobě u nás platila jakási parita, že kilowatt hodina je zhruba rohlík. Myslím, rohlík jako pečivo. Jo, to má rohlík korunu 20, silovka korunu 20 za kilowatt hodinu. A teď samozřejmě ten rohlík čeká cesta na těch 9 až 10 korun, jestli se s tím nic nestane. Samozřejmě nějakých 21% DPH to vůbec neřeší. To je navíc samozřejmě ty rozpočty zemí Evropské unie, včetně nás, jsou napnutý. To znamená, opravdu si ty státy nemůžou dovolit odpouštět DPH na elektřině, protože ty výrobci ty elektřiny samozřejmě to DPH si na těch svých stupech odečtou, takže víceméně se stanou, jak si budou spotřebovat ty státní prachy. To není možný a navíc je to skutečně zanedbatelná částka těch 21%, když tam dochází k násobnému nárůstu, říkám, z té korunu 20 v lednu 21 na dnešních prosinci 6,50 skoro za silovou energii. To znamená, že ta cesta do toho rekta je neuvěřitelně rychlá a první důsledek je samozřejmě inflace. A už Rusnok hovoří o tom, jak zabraňovat dvouciferné inflaci. To znamená, to už je katastrofa. Stát nebude schopný ani přeúvěrovat za rozumný peníze svoje dluhy. To znamená, bude neuvěřitelný náklady budou na obsluhu státního dluhu a veřejných dluhů, municipálních dluhů a tak dále. Takže ta vláda bude muset něco dělat a bude muset něco dělat bez ohledu na tu Evropskou unii, aby tady nedošlo k obrovský tragédii, která už se možná třeba nedá zachránit. Jo? Navíc ta vláda skutečně tu odbornost nemá, ale může se opřít o nějaké odborníky v těch podministerských úrovních. Přišel nápad z Polska, pojďme zrušit ten eurozločin, to obchodování s tím výpalným, to znamená ty takzvané povolenky. Havlíček v posledním tažení se k tomu připojil. Otázka je, jestli by se k tomu připojil v půlce volebního období, ale samozřejmě otázka, co na to řekne jeho následovník, byť je novinář, ale samozřejmě někdo mu poradí a tomu Havlíčkovi asi taky někdo poradil. Otázka, jestli to bude stejný člověk, anebo jestli to bude někdo jiný v rámci té rošády ve státní správě. Ale tady skutečně ta katastrofa je za dveřmi, nebo je tady už, to, že to nemáme na účtenkách. Ona už, pane Skalický, stojí na Prahu. To, že to nemáme na účtenkách za energii, je to, že ty energetické kontrakty se dělají třeba na rok dopředu, to znamená ten čest na rok dopředu prodával a ty distributoři, kteří nějakým způsobem vám dodávají proud, tak ještě ten proud za ty levné peníze nakontrahovaný vám něco si k tomu přirazejí a prodají vám to dál. Jo? Takhle to nějakým způsobem funguje, že ten poštářek je ty katastrofy měkčí, ale jestliže tyto ceny vydrží, to znamená, budou se kontrahovat ceny roku 23 a 24 za tyto peníze, no tak pochopitelně tady ty mrtví budou, tady neuvěřitelně vzroste kriminalita, tady třeba neuvěřitelně vzrostou krádeže elektrické energie, to znamená v těch bytových domech, kde třeba jsou ty sociálně slabší jedinci, tak tam budou prostě napojovaný dráty nejrůznějším způsobem a budou vznikat se to netechnické ztráty, se tomu odborně říká ty krádeže. Tak to neuvěřitelně poroste, bude se to řešit, budou požáry z toho. Prostě bude tady úplně nová jaksi bezpečnostní situace, která bude vyvolaná touto tragédií. Takže jestliže tato vláda má, která teď nastoupila, jestliže má nějaký půd sebe záchovy, tak bez ohledu na to, co jí budou ty bruselští páníčkové a loutkovodiči jak si našeptávat a po ní chtít, tak by určitý půd sebe záchovy měla projevit. Tak jako já upřímně říkám, nejsem fandou Senátu,
ale Senát se tím tomuto v listopadu věnoval a to svoje znepokojení prostě formou usnesení přednesl nad tímto vývojem. A to v listopadu ta situace byla daleko jednodušší a daleko méně dramatická, než je třeba dnes. Ten vývoj jde opravdu velmi rychle dopředu. Takže je to opravdu na té vládě, jestli ten půd sebe záchovy bude mít nebo nebude mít, ale nedokážu si představit, že prostě plnou parou do tohohle z toho pojedeme dál, protože skutečně, jak předpovídá pan ex-prezident Klaus, blackouty na denním pořádku a prostě občanské nepokoje, problémy ve všech strukturách života, protože pochopitelně ve chvíli, kdy ulítnou energie, tak ulítne všechno, protože ty rohlíky musí někdo upéct, někdo přivést, někdo zvorat pole a něco všecko a prostě všechno se zhroutí. Ty energie jsou víceméně klíčem ke všemu. Ať už je to ten plyn, nebo ta elektrika, nebo to samozřejmě budou ty ropné produkty. Přesně tak a navíc ještě těsně před přestávkou se vás zeptám na jednu věc. Myslíte si, pane Skalický, že tuhle vládu může donutit jenom masivní odpor obyvatelstva? Protože když jsem slyšel třeba pana premiéra, tak ten tam mluvil sice spisovně, pomalu, ale naprosté bláboli. On neřekne nic, on totiž nic neví, protože kdyby věděl, tak by nějaké řešení řekl, že budou dávat jasné strategické signály a tak dále a tak dále. Domníváte se, že v silách této vlády se svými neodborníky, počínaje Bartošem a končí Langšádlovou, že jsou vůbec schopni něčemu se postavit a něčemu zabránit? A nebo jenom trpně pojedou tam, kam jim to Evropská komise nařídí, tak, jak to prosazuje paní Pekarová Adamová? No, paní Pekarová Adamová je skutečně, to, já si myslím, že to je pobavení pro prakticky pro zbytek světa, jo? Ale bohužel teda na náš účet. Ale je to skutečně závisí na tom, jak budou chtít být aktivní. Když dokáží se odprostit od toho, že jak si budou chtít řídit to, čemu nerozumí a nechají to na těch nižších kádrech, které někde může být štěstí a může tomu opravdu někdo rozumět, tak by to nemusela být úplná tragédie. Ve chvíli, kdy do toho dají tu vlastní invenci, která je samozřejmě profesně nepříslušná tomu rezortu, který spravují, no tak to bude naprostá katastrofa. Já si to taky nevím představit. To opravdu nevím. Tak, vážení přátelé, první hodinka našeho pořadu se naplnila, tak vy teď můžete psát na pana Skalického dotazy nebo připomínky, nebo vůbec diskutovat na telefonním čísle 731 720 756 a my si dáme 4 hodinky přestávku a ve 8:45 můžete i volat přímo do pořadu. Takže pane Skalický, za 4 hodinky se budu těšit opět naslyšenou. Já děkuji a těším se také. Máme po přestávce a já volám pana Skalického, slyšíme se? Dobrý večer vám i posluchačům, pane redaktore, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Já se, pane Skalický, podívám, jak to tady vypadá s otázkami. Máme tady zatím jenom jednu, takže vážení přátelé, neváhejte, potom vždycky ke konci toho je hodně. Já ji tady přečtu a pak bych se zeptal ještě na další věci, které mě zajímají. Tak ale nejdřív máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, počujeme se. Zdravím vás ze Slovenska, pan Kapal. Ano, můžete hovořit se ve vysílání. Já bych som, nevím, či jsem dobře počul, že máte mať hostia pana Marčeka. Ano. No, tak vám povím svůj názor na to. Já vás počúvam už možno 3 roky, ale toto jste si nevybrali dobře. To je jeden obyčajný obchodník, který má 2 strany, obidve strany predal. Já se ho na to budu ptát? No, můžete se pýtať, on vám pravdu nepovie. Já ho poznám, mě už nechcú ani u nás do alternatívy, on sa už nemá kak dostať. Nevím, kdo vám ho odporučil, alebo či sa tam ponúkol. Já vám len hovorím, že není to dobrá voľba. Dobře, děkuju, děkuju. To vám nevyšlo, to vám moc nevyšlo, ale jinak držím vám palce, robíte to dobré. Rád vás počúvam. Dobře, děkuju. Majte sa, dopo. Naschledanou. Tak to, pane Skalický, vidíte. Tak. Jdeme na tu otázku. Dobrý večer. Podle názoru mnoha právníků
došlo k mnoha porušením všech možných zákonů. Přesto se jakoby nic neděje. Tyto protiprávní normy dál fungují a nic se neděje. Ptám se, kde je urna, která za přítomnosti ty TV štábu zatýká premiéra a celou vládu. Dochází k šíření poplašných zpráv ze strany médií. Neustále se mluvilo o mrtvolách na ulicích, v chladících vozech a tak dál. Doktor Kubek, Seznam.cz, ten ryšavý magor s kocourem a tak dále. Jak to, že se nic neděje? Ptá se posluchač Jiří, pane Skalický. No, to, že nezatýká urna, je jaksi normální. Naopak, to, že zatýká urna místo toho, aby ten dotyčný dostal předvolánku k výslechu a sdělení obvinění, nebo respektive usnesení o zahájení trestního stíhání, jak se to nazývá správně, tak by to mělo být. To znamená méně opičáren, méně šaškáren a více práce. Problém je i v tom, že bohužel ti lidé, kteří toto páchají, nedostávají ty dopisy úřední, kde by bylo to usnesení o tom zahájení toho trestního stíhání, protože samozřejmě náš trestní zákoník zná nejméně paragraf 330 zneužití pravomoci úřední osoby z nedbalosti. To znamená, že i kdyby se neprokázalo, že úmyslně chtěli vydávat ty nesmysly, které vydávali, ale vydávali jenom, že jsou idioti, tak je to nedbalost, protože oni jsou povinni to znát a neznali to. To je to tež, jako když prostě řidič jede a nezná značku, kde je přednost vízdě a nabourá, tak to je taky nedbalosti, protože byl povinen to znát a neznal. Takže těch 40 a více nesmyslů samozřejmě si o to říká a je to samozřejmě nefunkčnost toho našeho systému orgánů činných v trestním řízení, že nefungují. Nicméně samozřejmě jsou advokáti, kteří v rámci třeba zdrahového fóra se o to starají a trestní oznámení jsou podána. Takže jsme zvědaví, jak nějakým způsobem, jak to skončí, jestli to skončí teda odložením, že ten skutek se nestal, anebo jestli ty orgány činné v trestním řízení budou konat. Protože kam já tam vidím zaprvé tu 330, kde není třeba prokazovat, že chtěli někoho zvýhodnit nebo že chtěli úmyslně ty podnikatele zlikvidovat těmi nesmysly, co vydávali, ale že stačí, že to udělali a neměli právo to udělat, to znamená to zneužití pravomocí úřední osoby z nedbalosti. A potom tam samozřejmě jako nejhorší vidím ten apartheid, že prostě tu společnost rozdělili naprosto nesmyslně na ty občany, na ty übermenše a na ty untermenše. To znamená, část společnosti si už říká teda, že jsou Židé, když samozřejmě židovské obce to nějakým způsobem rozporují, že tam hlavně vidí to, že prostě v té době, těch protižidovských opatření nebylo možné se nějakým způsobem z toho židovství odhlásit, zatímco tady je možné se teda podvolit a jít teda do toho střediska si nechat vpravit do sebe ty vakcíny, nebo ne vakcíny, nějakou tu genovou terapii. Ale na druhou stranu samozřejmě já se upozorňuji na to, že ne všechny ty protižidovské nespravedlnosti nebyly jenom o konferenci ve Vanze a konečném řešení, ale začínaly v tom roce 1933 a začínaly právě těmito v uvozovkách drobnými nespravedlnostmi, to znamená nějakým vyloučením z té státní správy, vyloučením z nějakého kulturního veřejného života a tak dále, což se tady už děje. Jo? To znamená, tam je potřeba nějaké ty paralely hledat, protože pochopitelně ten vývoj může dopadnout úplně stejně, jako dopadnou v tom Německu, pakliže ty lidi se dostatečně hlasitě neozvou. Takže tak a říkám, je to smutný, že ty orgány činné v trestním řízení prostě zatím nekonají a že těch 45 nebo kolik nesmyslů schozených soudem, těch neoprávných nesmyslů, kde došlo k poškození řadě fyzických osob, k poškození řadě právnických osob, to znamená tam ta litera zákona toho zneužití pravomocí úřední osoby je naplněna, protože těm škodám tam skutečně docházelo v důsledku těch nesmyslů, co vydávali a vytvoření těch osob druhé kategorie, které třeba nesmí na obě do restaurace a žerou to nějakým způsobem venku na chodníku. Přesně tak, jako to bylo v tom Německu 33, že prostě no, tak to tam naplněné podle mě je a samozřejmě žádné lékařské opodstatnění nebo epidemiologické opodstatnění to nemá, protože jak jsme se bavili, ten očkovaný může tu nemoc roznášet naprosto stejně a protože třeba to nepozná, že je nakažen tak brzy jako ten neočkovaný,
pakliže je pravda to, co se o těch vakcínách oficiálně říká, tak dokonce lépe, takže prostě... My už jsme se tady posledně, když jsme se tady bavili, tak jsme se posledně už vyprávili o tom, že ani ty hygieniči nebo hygieničky, který chodí kontrolovat do těch hospod, ani policajti nemají právo znát ten zdravotní stav toho jednotlivého člověka, nemají právo na něm vyžadovat nějaké potvrzení. A nakonec se to ukázalo i na odpovědi z ústavního soudu na otázku, kolik z těch ústavních právníků je nebo není očkováno. A oni se právě odvolávali na to, že to je neveřejná informace týkající se soukromého zdravotního stavu. Ptám se, pane Skalický, jakým právem, podle čeho, když tady máme pořád platný GDPR, nebo GDPR, tak proč, z jakého důvodu a jakým právem to na těch lidech tyhle ty kontroly vyžadují? Víceméně oni si myslí, nebo ta dětinská představa je, že prostě nějakým blábolem, který vydal ten recyklovaný zpěvák, můžou měnit ústavu, můžou měnit zákony, můžou měnit všecko. To znamená, je to naprosté právní diletantství, naprostá ignorance České republiky jako právního státu a samozřejmě je potřeba je s tímhle tím vykázat do patřičných míst, prostě nemáte právo. Já se vlastně to pomáhal řešit nějakým způsobem zaměstnavatelům, kteří mají ten samý problém, že tyhle ty nesmysly zaměstnavatelům ukládají nějaké povinnosti zajistit testování a tak dále, ale oni se nesmí zeptat, jestli ten člověk jaksi prodělal nějaké očkování, to je to tež, jako kdybyste se zaměstnankyně ptala, jestli šla na potrat. To prostě není možné, to je nepředstavitelné. Takže pochopitelně oni to musí dělat velmi opatrně, takže oni musí de facto nabádat ty zaměstnance, aby se seznámili s tím pseudoopatřením, s tím paskvilem a vyzvat je k tomu, jestli z tohoto opatření pro ně vyplývá povinnost se testovat, tak aby si laskavě v recepci ty testy vyzvedli. To je všechno, co mohou. Jo? To je nejelegantnější, jak to jde, aniž by ta otázka padla. Prostě ta firma má v dispozici někde nějakých místech prostě ty testy k vyzvednutí, jak má mít pro ty zaměstnance a ve chvíli, kdy ten zaměstnanec usoudí, že ta povinnost se na nějakým způsobem nebo ten závazek se testovat, a to může být třeba i očkovaný, který cítí nějaké problémy, nějakou teplotu nebo má nějakou prostě zdravotní indispozici, tak si ten test prostě v té firmě vyzvedne a samozřejmě ve chvíli ten test vyjde pozitivně, tak potom ten zaměstnavatel koná dál, že mu de facto píše teďka podle toho nového blábolu, píše de facto to, že vyšel pozitivně ten antigenní test a více mi posílá ho na ten PCR. Takže, ale říkám, je to taková ekvilibristika, aby se nic neporušilo a přitom, aby nějakým způsobem pokud možno se neřeklo, že teda na ten zpěváků blábol se vysloveně kašle, tak je to velká ekvilibristika, jak prostě nic neporušit a nespadnout prostě do nějakého problému a přitom nějakým způsobem tomu i hovět. Ono to bude naprosto stejný, pane Skalický, jestliže se totálně nezruší ta nesmyslná vyhláška toho, jak se říká, recyklovaného zpěváka. Já jsem se o něm dozvěděl informace, že je tady ani nemůžu říkat, od lidí, kteří s ním pracovali. A pokud se to nezruší, jestli to ten Válek nezruší, a tato současná vláda, tak nastane situace, kdy oni na nás budou chtít, na těch, kdo se bude odmítat dát testovat, očkovat, pokutu. Já jsem rozhodnut na radu paní doktorky nebo magistry Zvirtek-Hamplové to odmítnout a jít i do soudního sporu, právě proto, že vzhledem ke svým protilátkám se odmítám očkovat. Ale jak budou potom eventuálně takové soudy probíhat? To by mě zajímalo. No, jak to je z právního hlediska? Je to klasické správní řízení, to znamená, budu obviněn z toho, že jsem teda spáchal přestupek a nepodrobil jsem se nějakému očkování. Bude to první instance, druhá instance a samozřejmě potom se toho práva budu domáhat u soudu. A u soudu samozřejmě tam se nechám zastoupit oslovím nějakého špičkového advokáta, který se tímhle s tím zabývá. Napadl mě právě třeba pan Dostál,
věřím, že takových lidí by bylo víc a že tím pádem potom to zastupování by nemuselo být ani drahý, protože by ta práce víceméně se u něj koncentrovala třeba za několik set lidí nebo několik tisíc lidí, nějaké hromadné zastoupení. Ale samozřejmě jako zaplatím, co bude potřeba, protože život a zdraví mám jenom jedno a mám také protilátky a necítím potřebu prostě být pokusným králíkem pro nějaký koncern prapodivný, který se jmenuje Pfizer. Takže nechám se zastoupit u soudu a samozřejmě soud bude muset rozhodnout, jestli tu pokutu mám zaplatit, jestli jsem se provinil něčemu, anebo jestli je náhodou ta vyhláška paskvil. Já se domnívám, že zatím všecko hovoří pro nás, ať už je toto rozhodnutí Rady Evropy, nebo usnesení Rady Evropy, ať už je to ta mezinárodní smlouva, kterou je Česká republika vázána, a ať už je to ten zákon o ochraně veřejného zdraví 258/2000, který samozřejmě počítá s tím, že ten, kdo je vůči nemoci imunní, tak je z očkování vyňat. Samozřejmě horší pozici bude mít ten, kdo vůči té nemoci imunní nebude. A pochopitelně bude poměrně velký problém nějaký konsenzus, co to je ta imunita vůči nemoci. Tam to může skončit tak, že si budeme muset třeba nechat dělat nějaký test buněčné imunity, že se nedohodneme na výši těch dlouhodobých protilátek, to IgG, ale že to bude slyšeno přes tu buněčnou imunitu a tak dále. Takže to může být běh na poměrně dlouhou trať, ale samozřejmě je otázka, jestli ta státní garnitura do tohohle z toho střetu půjde, protože pochopitelně ve chvíli, kdy tady bude skupina lidí, která do toho středu půjde, tak ty ostatní budou sledovat a budou se připojovat, bude to strhávat. To znamená, je možný, že ti, kteří se na to prostě vykašlou, tak budou ponecháni svému osudu a nebudou obtěžováni, aby k tomu střetu a k tomu rozmazání toho té zvůle státní v podobě toho recyklátu, co nám tady vydal, tak aby nedošlo. Ale já furt se domnívám, že vzhledem těm bývalým výrokům, které pan současný ministr Válek měl a na rozdíl teda od toho zpěváka je skutečně lékař, to znamená, že ty základy imunologie musí znát, byť celý život dělá rentgenologii, ale prostě je to lékař, který samozřejmě ty základní principy toho fungování imunity zná a tím pádem by neměl tlačit úplný nesmysly. Teďka bych měl otázku ještě z druhého ranku, protože vy jste chodící encyklopedie. Já jsem se někdy doslechl a beru to za bernou minci, že po eventuálním podání trestního oznámení je podle policejního zákonu pouze na tom vyšetřovateli, zdali toto trestní oznámení předá vyšetřování, anebo to zamete pod stůl, to znamená odloží. Je to tak, nebo jak to je vlastně? No, trestní řízení dozoruje státní zástupce. To znamená, jestliže někdo oficiálně podá trestní oznámení, řádně se po to podepíše, to podání má nějaké náležitosti, není to nějaký nesmyslný anonym hození někde na místní oddělení policie do kaslíku, tak ta policie by to měla nějakým způsobem prověřit a měla by víceméně kontaktovat státního zástupce s tím, že navrhuje odložení a ten státní zástupce by s tím měl vyjádřit souhlas. Je možné, že policie, samozřejmě to bude zcela zjevně nějaké jako nesmyslné, tak ta policie to může odložit sama, ale samozřejmě je tam možnost toho, kdo to oznámení podal, aby se obrátil na státní zastupitelství s tím, že žádá zásah státního zastupitelství, které de facto tu policii v tomto metodicky řídí. To znamená, to ukládá ty úkoly tomu policejnímu orgánu, co se má ještě třeba odrošetřit, kdo se má dovyslechnout, jaké důkazy se mají zajistit pro to, aby se prověřilo, zda to trestní oznámení je smysluplné nebo není. Takže děkuji za informaci. Tak já se podívám na další SMS-ku tady. Dobrý večer. Já toho Ondřeje dostále sleduji od chvíle, kdy to začal zveřejňovat. Tak si vemte, kolik měsíců lidem ti rádoby nezávislí odborníci lžou. A to pominu ty přiznané zprávy CDC a FDA z počátku léta, které ignorují. Na mne to dělá dojem, že hrají vabang. Tedy covidofašismem zničit kontrolní vzorek
neočkovaných a protilátkařů, jinak jim jasně do budoucna hrozí arest. Co myslíte? Zdravím, Petr S. Z dětka se. PS v lednu Oldřicha Dostála vyloučí od Pirátů. Vítejte v Dizentu. No, co se stane u Pirátů, opravdu nevím. Domnívám se, že Piráti by byli jako strana velmi hloupí, aby tohohle z toho člověka se zbavili, protože... Už se stalo. No, pozor, on odešel sám a odešel z té vládní struktury, ale členem strany je dále. To znamená, ve chvíli, kdy třeba bude tenhle člověk kandidovat na senátora, tak on získá de facto pro tu svoji kandidaturu hlasy lidí, kteří by nikdy za žádných okolností to Pirátům nehodili, ale oni to hodí jemu právě za tu jeho statečnost a za tu pravdu, kterou říká. Mm-hmm. Takže je to samozřejmě na Pirátech, je to pirátská věc a věc pana Andreje Dostála, ale samozřejmě bude to jenom důkaz prostě nezměrné hlouposti vedení té strany a to... Jako, nám do toho nic není. Ale co se týče toho zničení vzorku, je to teorie, kterou razí pan doktor Hnízdil. Já osobně pana doktora Hnízdila nemusím. Mluvili jsme o něm, protože to byl člověk, který byl namočen v jednom puči proti panu prezidentu Klausovi. Takže jako já celkem určitě nemáme totožné názory s panem doktorem Hnízdilem, nicméně on toto razí. Právě, že je potřeba tlačit na to povinné vynucené očkování právě proto, aby zmizel vzorek těch, kteří nepodlehli tomu, nebo kteří nebyli očkováni a tím pádem, aby nebylo možno prokazovat ty dlouhodobé negativní účinky, případné, o kterých dnes nevíme, těch pokusných vakcín. To znamená, jestliže se třeba objeví nějaké problémy, já nevím, s nějakými nádorovými onemocněními, s onemocněními srdce, s onemocněním nějakých reprodukčních orgánů, něco podobného v budoucnosti. My o tom dnes nevíme, že ty onemocnění nějakým způsobem třeba hrozí, nebo nastanou, nebo dáli pánbu nenastanou. Tak ve chvíli, kdy se podaří ten vzorek obyvatelstva, které nebylo očkováno, eliminovat a budou všichni, jakoby bude na nich ta terapie provedena, tak pochopitelně nebude možno dovozovat, že to je způsobeno právě tím provedením této terapie, ale bude se říkat, že to je kosmickým zářením a změnou životního prostředí a tím náboženstvím globálním oteplovacím a něčím možným. Jo? Takže tohleto je, ta teorie tady samozřejmě je a jediný, jak tu teorii může ta vládnoucí garnitura vyvrátit, je, že nechá to očkování na té dobrovolné bázi. To znamená, kdo se chce očkovat, nech se očkuje, kdo se nechce očkovat, nech se neočkuje. S tím, že samozřejmě měli by lékaři dostat nějaké jednotné noty, ale to samozřejmě za kupka v lékařské komoře není možný, tak by měli lékaři dostat nějaké jednotné noty, komu skutečně to očkování vřele doporučovat, to znamená těm obézním, s diabetem, ve vyšším věku a tak dále, nebo v nižším věku a velmi obézním a tak dále, tím ohroženým lidem, kde ten jejich jaksi časový horizont toho dalšího života už není zas tak dlouhý, to znamená, že oni ty případné nežádoucí dlouhodobé účinky třeba se už ani na nich neprojeví, ale naopak ten covid, který by je postihl v řádu měsíců nebo jednotek let, tak by je mohl zahubit, to znamená, pro ně to může být přínosné. A zase třeba k tomuto terapii nějakým způsobem nedoporučovat, co má to způsobem ty děti nebo ti mladí zdraví lidé a tak dále. To by mělo vzniknout na nějaké oficiální bázi s nějakým skutečně doporučujícím dopisem té komory, ale to si myslím, že za Kubka nevznikne. Pan Kubek, to je pro mě taky taková záhada. Co mu za tohle to všechno dali nebo čím ho držejí za krk? Já se pamatuju. No, určitě museli něco dát, protože pan Kubek před 10 lety byl velmi slušný lékař. To video asi znáte, asi posluchači, kdy se řešilo povinné očkování, povinná vakcinace. Tenkrát to zaplať pánbu ještě nebyla mRNA vakcína, ale nicméně také nebyla příliš povedená proti takzvané prasečí chřipce. Bylo to také pokusné, bylo to také ve stádiu vývoje, bylo to také neschválené. A pan Kubek se tenkrát zachoval jako lékař. Ano, pamatuju právě.
Takže jako nemůže, je, rozhodně, až třeba někdy bude stát před soudem za to, co říká teď, tak to nemůže svést na to, že je hloupý a nevědomý, protože tenkrát to znal a věděl a uměl. A je to zdokumentované, že to nemůže ani popřít. Přesně tak. Je to opravdu neštěstí, tyhle lidi. Další otázka. Dobrý večer. Pane Skalický, jak vy vidíte úspěšný pokus o rozdělení společnosti na dva nesmířitelně nebezpečné a nenáviděné navzájem tábory, tedy očkovaných a neočkovaných, protože to, co se děje na sociálních sítích mezi těmito dvěma skupinami, tak to přesahuje veškeré možnosti, které naznačil už Orwell v 1984. Co vy na to říkáte? Ptá se posluchačka Zuzana. No, to rozbití společnosti je, bych řekl, jako velmi, velmi jaksi projektované a velmi promyšlené. Dokonce teďka se trošku začíná brnkat na takovou tu strunu zlých lidí, kdy očkovaní si uvědomují, že neudělali úplně dobře, že se očkovali, protože samozřejmě něco riskují a ty benefity jsou ať už společenské nebo zdravotní celkem mizerné. Protože ty zdravotní, oni to dostanou stejně, i když míň třeba na těch árech je míň a těch očkovaných je v té společnosti víc, tak on to nějakým způsobem asi chrání. Nicméně společensky teďka jim nařizují další kolo, bude třetí, pak bude čtvrtý, pátý, šestý a bude to takhle dál, aby víceméně si uchovali ten statut toho Übermenche. A takže tím pádem oni říkají, hele, já jsem riskoval svoje zdraví, já jsem prostě do toho šel, já potom mám nějaký zdravotní problémy, mě se blbě chodí, blbě hejbá nebo něco podobného, měl jsem trombózu. A jak to, že ty to, ne, ty, jak to, že ty to nemáš, ty z tomu unik? Já chci, abys to měl taky ten problém. Ano, jo? Ano, ano. Takže to je ta klasická jaksi česká zloba v tom, že prostě probouzím i tyhle ty vlastnosti, prostě, že já jsem si udělal problém, tak já chci, aby ten problém měli i ty druzí. Jo? Že závidím to, že někdo žije bezproblémovým životem. Takže to je další level té hrůzy, do které jsem bohužel musel nahlédnout přes nějaký lidi, kteří tohle třeba z úst už vypustili. Jo? Jak to, že já mám problémy, jak to, že ty ho nemáš. Jo? Když to, co jsem si od toho sliboval, že nebudu dělat testy a dvakrát do mě píchnou a už mám do smrti klid, protože to je přeci ta tečka, kterou mi slíbil Babiš, že jo? A tak dále, tak není. No. Takže je to rozdělení společnosti, já bych řekl, že to je velmi podporované rozdělení společnosti. Právě proto je možný, že to byl jeden z motivů toho vydání té šílené vyhlášky o tom povinném očkování, aby ta společnost se ještě více rozdělila, to znamená, aby ta nenávist prostě skutečně gradovala. Jako chtělo by to nějakého psychologa, který by dokázal do toho zapřednout víc, co z toho dál může být, jo? Jak z toho bude chtít ta vládní moc těžit, protože pochopitelně ta společnost se štípala na ty, kteří volili část té malinká SPD, ale potom to bylo volili Babiše, pak volili ten slepenec. A teď ta společnost se štípe uvnitř těchto skupin. No. To se atomizuje dál, protože lidi, kteří volili Babiše, tak ty se mezi sebou perou na očkovaný a neočkovaný a lidi, kteří volili pětikoaliční slepenec, se mezi sebou mydlej na očkovaný a neočkovaný a nějakým způsobem spolu začínají komunikovat ty lidi z obou stran, z obou táborů, podle toho, jestli jsou očkovaný nebo neočkovaný. Ano, máte naprostou pravdu, protože lidi, kteří předtím byli nesmířitelně názorově politicky proti sobě, ale dneska jsou na jedné lodi, buď očko nebo neočko, tak. Oni teď jakoby unizóno bojují proti té druhé skupině. A já si myslím, že takhle rozeštvat, ale to není jenom u nás, pokud jsem se dočetl, tak takhle to je všude na světě. Že se to takhle děje, protože všude na světě jsou lidé, kteří se seženou na ty alternativy na těch sociálních sítích nebo na internetu vůbec.
si seženou ty informace a pak jsou lidi, kteří věří jenom těm prolhaným televizním zprávám a je to něco neuvěřitelného a já se domnívám, a to je moje otázka na vás, pane Skalický, domníváte se za prvé dvě otázky, jestli vůbec ten uměle vytvořený virus někdy skončí, to šílenství, nebo už tím tady budeme žít neustále a budeme neustále omezováni? To je jedna otázka. A druhá otázka, pokud by skončil, zdali se tyhle ty dvě v podstatě na smrt se nenávidějící skupiny lidí dali zase dohromady? No, jestli skončí. Uvidíme, co udělá ten takzvaný omikron, který podle slov jedné jihoafrické lékařky, která se setkávala s prvním pacienty, tak říkala, jediné, které je reálné nebezpečí, které tam je nárůst krevního tlaku, to znamená, ten, kdo s tím marodí, tak může být ohrožen. Potřeba hlídat jinak teda žádné závažné příznaky. Když se podíváte na to, co vykazuje Africká republika, tak vykazuje nějakých 15 000 nákaz denně a měla tam včera tuším 3 mrtvé. To znamená, vypadá to skutečně, že se to nějakým způsobem překlápí do té jaksi chřipkové verze. Ano. S tím, že ta nebezpečnost klesne. Samozřejmě může přijít něco jiného, ale přesně tak, jak říká paní doktorka Peková, jestli ten hodně promutovaný omikron by byl nahražen nějakou méně mutovanou verzí, tak by to značilo, že skutečně to někdo fabrikuje uměle. Hmm. Protože pochopitelně není možný, aby ten virus se z té promutované formy vrátil jakoby zpátky o krok. Jo? On musí mutovat dál. To je jednosměrka, to nejde jako tam a zpátky. Takže a samozřejmě ve chvíli, kdy bude ještě o něco více promutovaný, než je ten omikron, tak by měl jít víceméně k čertu. Takže tajně samozřejmě nemám kvality jaksi nějakého genového inženýra typu paní doktorky Pekové, ale tajně v skrytu své duše věřím, že to buď touto variantou, nebo ještě další třeba nějakým způsobem skončí, ale to neznamená, že nejsme ohroženi jaksi něčím novým, co se někde může vymyslet. A co se týče těch propastí ve společnosti na očkované a neočkované, tak samozřejmě ve chvíli, kdy ten virus té společnosti nebude a nebude nějakým způsobem ohrožovat jinak než chřipka, nebo on samozřejmě v té společnosti asi zůstane, ale tam bude to nějaká forma chřipky nebo nějaká forma rýmy, tak by ty animozity měly pomalu ustoupit. Pakliže se ovšem stane to, že se ukáže nějaký negativní střednědobý nebo dlouhodobý účinek těch injekcí. Tak. Ve chvíli, kdy začnou lidi těžce marodit, nebo nedej bože umírat na něco, co dosud neznáme, o čem nevíme, co se objeví časem, tak pochopitelně se ty příkopy opět jaksi velmi prohloubí a bude to samozřejmě na obě strany, to bude velmi nechutné, protože oni budou říkat, my jako oběti a umíráme a samozřejmě ti zase, kteří se tomu vyhli, budou říkat, a proč my máme platit vaše léčení, když vy jste se dobrovolně nechali do toho namočit a tak dále. Takže samozřejmě tam zase by se otevřely příkopy. Já doufám, že se žádné negativní účinky toho neobjeví, byť ale samozřejmě řada vědců, který jaksi jsou důvěryhodní, naši jaksi žumpou, která teďka urazili, nebo teďka jestli vedou jakoby pseudopravdivá, nebo pseudo napravdu si hrající žumpa, co označila tu zdravotní sestru za nějakou kosmetičku, tak teďka, pokud bym vydala o tom Robertu Malonem, vydala nějaký honopis, že není objevitelem těch mRNA, jaksi toho způsobu té terapie, což samozřejmě on je. Oni to dokonce připisují tý paní doktorce Kariko, která v době, kdy on to objevil, tak ona ještě studovala. Jo? Takže akorát prostě je to klasika, ta manipulace, která tady probíhá, ale takže samozřejmě jsou lidi, kteří říkají, že z toho problém může být a že to není nepravděpodobné. Já věřím, že ten problém z toho nebude, ale jak říkám, ve chvíli, kdy ten problém nastal, tak ty příkopy se obnoví a bude tady ve společnosti zase dusno. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Alexander Kubíček. Já bych se chtěl prosím vás zeptat, mě tak jenom něco napadlo.
Jak nám tady ty rádoby, ta pětikoalice, jak nám tady budou chtít vládnout, jo, jak jsou tam dosazení na těch postech, jo, tak vlastně oni de facto o těch postech nic nevíjou, že vlastně nejsou tím jak vystudovaní a podobně. Tak mě tak nejenom napadlo, že jestli by třeba byli schopní, jo, že by si zaplatili třeba nějaké odborníky, kterým by dali propracovat nějaký návrh, kterým by se momentálně zabývali, oni by jim to vypracovali, jo, a pak by jim dali vlastně nějaký ten papír, jo, který by vlastně lidem vlastně zveřejnili. Jo, tím pádem oni by vlastně ty odborníky třeba platili ze státních peněz, tudíž vlastně z daňových poplatníků, a oni by, jo, byli u těch korítek vlastně svojich, jenom vlastně zadarmo, že by nic nedělali. Jo, jenom, že by přednesli nějaký ten papír, který by jim někdo vypracoval. Jo, jestli je to možné, to jo, jestli by to třeba byli schopni udělat nebo ne. Ale tak se to děje. Pan Skalický, prosím. Já v to skrytě doufám, že lidi, kteří s tím, s tou problematikou nemají nic společného, se do toho nebudou hrabat, ale samozřejmě to předpokládá určitou míru inteligence, aby ten člověk pochopil, že o tom nic neví, a to také nedokáže každý. Takže a další problém je to, jak víceméně navrhuje posluchač, je to, že oni by si vybrali odborníky, ale když o tom nic nevím, jak poznám, že to je odborník? To znamená, já si vyberu toho, kdo mě přesvědčí, že je odborník, ale když o tom nic nevím, tak já nevím, jestli to je odborník. A my máme, co jsem se díval na tu vládu, tak máme na školství, máme pedagoga, což je asi člověk, který tam je správně, že jo? Pak máme na zdravotnictví, máme lékaře, to je taky asi správně, no a pak tam nemáme nic. No, no. Jo, jako já jsem nemyslel všechny, jo, jsou jo? Tam třeba někteří, ne, možná... Rozumějte, ale jako ve chvíli, kdy budu, dejme tomu, novinář na dopravě, je tam novinář, jak bude se ke mně hlásit 5 lidí, že mi udělají koncepci vysokorychlostních železnic a tak dále. A jak já poznám, koho mám vybrat a zaplatit z těch státních peněz, když o tom nevím vůbec nic? Jo, to je ten problém. To znamená, tam zase musí vzniknout nějaká komise, která tomu ministrovi řekne, tenhle Josef Novák je nejlepší na koncepci vysokorychlostních tratí v České republice, ale v Turánu už tam budou nějaké korupční tlaky, nějaký klientelismus a podobné věci, už se tam něco hraje, protože ten ministr to samozřejmě, když o tom nic neví, přišel tam, tak je de facto hříčkou v rukou toho svého okolí. Oni si z něj budou dělat legraci svým způsobem. Samozřejmě mu to nenejí najevo, budou se tvářit jako, že teda on je šéf a tak dále, ale samozřejmě oni si ho dostanou, kam budou chtít. A něco podobného vidíme i na pražském primátorovi, který má 20 placených poradců. Nikdy od 90. roku takový počet nebyl. Samozřejmě placených z rozpočtu. A podívejte se, jak vypadá Praha, protože on jako neodborník, on vystudoval sice lékařskou fakultu, ale nikdy lékařství neprovozoval, protože si dělal IT, tak si zřejmě bral blbé odborníky a platil je, protože to nepoznal. A podívejte se, jak vypadá Praha za jeho vedení. A podobně Praha je prakticky dopravně vyřízená. Praha je, dokonce jsou projekty v Praze na naprosté nesmysly, na nějaké laguny a tyhle kraviny, co jsem viděl u Národního divadla, mě pořádal nějakou výstavu k tomuhle z tomu. A co se týče Prahy, tak teďka poslední výkřik, co vím, že zakáže v Praze koňský povozy pro turisty. Jo? Takže ano, to jsou starosti jako tak neuvěřitelné, že jo, ale on skutečně asi ten člověk, jako, jestliže dělal IT a vystudoval kdysi medicínu, kterou nedělal, tak má k tomu tak daleko, že on skutečně nepozná, co má dělat. No, nepozná, přesně tak, ano, nepozná. Dobře, mockrát vám děkuji za vaši odpověď a přeji vám krásný večer. Vám taky děkuji. Já vám děkuji za otázku. Nasalnou. Nasalnou. Tak, když se podíváme. Dobrý večer do studia. Myslím, že je problém v té podepsané nebo vnucené smlouvě od Evropské unie, respektive DS, na vakcíny. Mám dojem, že už až si to pan Válek přečte, tak si bude rvát vlasy tím, že řekl, že bude bránit tou dobrovolnost. Jinak dovolávat se práva v Evropské unii proti globalistům je asi marné, píše posluchač Zdeněk. Určitě má pravdu.
Já bych nenazýval ty nejhorší zločince, který tady máme od dob dinosaurů, globalisty, protože to je skutečně to je globální organizovaný zločin. Ale samozřejmě berte to tak, že v té Radě Evropy jsou i ty ministři z národních států a tak dále. To znamená, tam občas projde něco rozumného. Neříkám, že by to třeba prošlo Evropského soudu, ale to usnesení, které de facto zavazuje dobrovolnosti, to skutečně vzniklo a skutečně prostě teď s ním budou mít nějaký problém, teď ho budou muset nějakým způsobem likvidovat a uvidíme, co dál. Takže prostě těžko říct, co s tím dál. Pokud jde o ty smlouvy s Pfizerem, no tak ty pan Válek samozřejmě zná, musel je znát i jako poslanec a upřímně řečeno, vždycky se to dá svést na to, že to podepsal Babiš, ne? Takže oni jsou z obliga. My bychom to nikdy nepodepsali, to podepsal Babiš, hoňte ho za to, že nakoupil vakcíny, které teď draze vyhazujeme, protože se ty vakcíny vyhazují, bude stát ještě další peníze a podobné věci. Já si myslím, že on se z toho jako ministr poměrně elegantně může vyvizout s tím, že já jsem u toho nebyl. Ale, pane Skalický, jeden detail. Tu smlouvu s Pfizerem, tak ta je tajná. A Karla Maříková, poslankyně SPD, interpelovala ministra zdravotnictví ještě Adama Vojtěcha a jak mám informace, bude interpelovat i pana nového ministra, že by chtěla vidět jako poslankyně, navíc členka zdravotního výboru sněmovny, tu plnou smlouvu bez začernění, protože tam to bylo skoro všechno začerněné, aby si to mohla prostudovat. A bylo jí po čase odpovězeno panem ministrem Vojtěchem bývalým, to byl ještě ve funkci, že to zakazuje nějaký výnos Evropské unie, bla, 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 teď se tam odkazoval na nějaký ty čísla, zkrátka jí řekl, že to je tajné a že to nemají ani poslanci právo vidět. Tak kde to pro boha jsme? Ale tohle to je ve všech státech. Tento diktatura, tento covidofašismus, bo to je součást covidofašismu, to je ve všech státech, kdy samozřejmě jeden koncern patřící těm globálním zločincům se vyvyšuje nad národní vlády, nad národní parlamenty a myslí si, že skutečně může naprosto všecko, což bohužel samozřejmě, nevím, jestli korupcí nebo vydíráním k tomu podpisu těch smluv nebo té smlouvy v rámci s Evropskou unií skutečně došlo, kdy ta veškerá zodpovědnost se přenáší na národní státy a ten koncern nenese odpovědnost žádnou a jenom kasíruje peníze. Normální člověk by to nikdy podepsat nemohl. Jo, to je nepodepsatelný, to ve chvíli, kdyby tohle to někdo předložil podpisu, to, co uniklo tuším z Portugalska, to nezačerněné, tak to je prostě naprosto vazalská smlouva, neuvěřitelná. Ve chvíli, kdy mi tohle někdo předložil podpisu jako politikovi, odcházím a podepíšu to u Číňanů, nebo podepíšu to u Rusů, podepíšu to kdekoliv jinde, ale tahle firma má prostě na rozmrti smůlu. Tak ono o ty firmy vyšly na povrch, že dostala jako jediná nebo jedna z farmaceutických firm vůbec největší pokutu v historii. A bylo to za to, že právě vyvinula vakcínu proti nějaké nemoci dětí v Africe a ono to nejenom, že nefungovalo a navíc těch dětí, které voočkovali, byly toho stovky dětí, tak měli doživotní následky a v podstatě jim byl zničený život a za to dostali tu velikánskou pokutu. Jak je vidět, tak oni dneska vydělávají ročně desítky, tam jsem někde četl, stovky miliard dolarů za tu vakcínu, no tak tu pokutu asi těch 3,5 miliardy zaplatili úplně v pohodě. No je samozřejmě, ale Johnson & Johnson teďka likviduje jednu firmu ve Spojených státech, protože byl odsouzen platit náhrady jenom za to, že pajcoval do nějakého pudru asbest. Jo? Takže to jsou prakticky neuvěřitelné věci, které si ty farmaceutické firmy, protože jsou právě vlastněny tou globální mafií, které si dovolí prostě vůči těm lidem, kterým mají nějakým způsobem za ty peníze, které dostávají, sloužit. A když se vzpomněl toho Johnsona, proč asi ten Johnson, zpočátku to byla vakcína Johnson & Johnson,
Později se to přejmenovalo na Janssen. A o tom, o té vakcíně vám řeknu to. Dneska tady k nám přijel jeden náš posluchač, přivez nám dárky k Vánocům. Děkujeme moc. Nebudu jmenovat, on ví, o kterého se jedná. Dneska tady byl dopoledne. A ten, prosím vás, se nechal naočkovat právě tím Johnsonem, protože měl firmu, která se zabývala prací s lidmi, jo, musel tak, aby mohl chodit bez omezení. Bylo to v té první fázi. Od té doby ho stálo léčení, protože mu to odmítli v nemocnicích dělat, tak si to platil sám soukromě, šílené peníze. Do dneška tu firmu musel zrušit, nemůže chodit do práce, protože je z toho, z té vakciny totálně, ale totálně odepsaný, a to je to mladý chlap. Tak na základě toho, když jsem toho pána, mladíka, to je mladík, když jsem ho viděl na vlastní oči, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, a oni chtějí očkovat už pětileté děti. Vždyť to je, tak, pane Skalický. Cože, ne Johnson, ale je to stejné. Oni, no není, to je, Johnson je vektorová vakcína, zatímco ten Pfizer, který nějakým způsobem si vybrali pro ty děti, to je ta, ten genový systém, mm-hmm. mRNA. A já zase jsem teda samozřejmě potkal v rámci svého života člověka, který dostal jednu dávku toho Pfizera a půl roku byl nemocný s trombózou. Mm-hmm. Takže je to, připomněl bych jednu věc, najděte si na CNN z 1. listopadu, tuším, je to vystoupení pana profesora Primuly, kdy vyzývá k tomu, aby s očkováním dětí se počkalo na vakcínu Valneva, s tím, že tato vakcína je vytvořena z klasického inaktivovaného viru a že je pro ty děti ten důsledek predikovatelný, co se jim stane. Samozřejmě pan profesor Primula říká, že Pfizer je schválený a že teda kdyby náhodou to naočkovali, tak se jako nic neděje, ale pro ty děti radši počkejte. Říkám, je to CNN Prima, tuším, že to je 1.11. nebo 1.12. vystoupení profesora Primuly. Každý, kdo má děti, poprosím, přečtěte si to. Je to člověk, který tu, ať se o něm říká, co chce, tak tu vakcinologii umí. A věřím, že v tomto vystoupení říkal jaksi to, co je odborně podložené. Jinak, jestli se pamatujete úplně na závěr našeho povídání dnešního, pane Skalický, když pan Primula se poprvé objevil v televizi a ve sdělovacích prostředcích vůbec, protože já televizi neposlouchám, ale zase to viděl jsem na internetu někde, ještě neměl vládní funkci, ještě nebyl ministrem, byl jenom epidemiologem a odborníkem, a uvádělo se, že byl armádním lékařem, tak prohlásil hned ze začátku první vlny covidu, že české společnosti nezbyde nic jiného, než že se promoří a získá přirozenou imunitu. To bylo, já si to pamatuju, jako kdyby to včera bylo, protože jsem říkal, ano, tak jsem si říkal v duchu, ty říkáš, že se musíme všichni tím covidem projít a kolik z nás, občanů České republiky, tedy zemře, protože to jsme byli všichni vystrašení, že jo? No jistě. Ale teď se, pane Skalický, ukazuje, že to první, pak otočil, úplně otočil, že to první prohlášení, než vůbec byl někde v nějakých vládních funkcích a napojené na pana Hrenka, takže bylo pro mě aspoň nejpravdivější. Takhle, on podobnou věc říká pan profesor Beran, také, že samozřejmě ta imunita vůči té nemoci skončí tím, že tu nemoci musíme prodělat. Pan profesor Beran právě, protože je to člověk, který je vakcinologem, tak říká, že jsou lidi, kteří by do té nemoci měli jít už očkovaní, protože pakliže nebudou, tak tu nemoc nemusí přežít. Takže, ale samozřejmě, že stejně to onemocnění i po té vakcinaci nějakým způsobem pravděpodobně potká. Takže já si myslím, že Primula je skutečně odborník. Primulův problém byla právě ta jeho firma,
napsaná, tuším, že na dceru nebo ženu, kdy protáčel ty vakcíny, se kterými obchodoval, a vím, že měl problém jako náměstek ministra zdravotnictví s tím, že byl jako to předmět kritiky jako se zájmu, ale co se týče té vlastní odbornosti, říkám, podíval jsem se do svých poznámek CNN Prima 1.12. profesor Primula, počkejte na Valnevu, dejte si to do Google a kam, kdo máte děti, velmi pečlivě přečtěte, je to rada profesora odborníka. Tak. Pane Skalický, čas se nám naplnil. Já vám za prvé děkuju, že jste si na nás udělal čas. Za druhé děkuju za velmi krásné a fundované povídání. A za třetí si dovolím nejenom za nás, za Svobodné rádio, ale i za naše posluchače a vaše posluchače vám popřát klidné, šťastné, veselé a pohodové Vánoce. Tak, já přeju samozřejmě totéž jak celé redakci Svobodného rádia, tak všem posluchačům. A přeju jim samozřejmě zdraví, což je i v této době klíčové, protože ano, samozřejmě ano. V rámci koronaviru se zapomíná na ostatní choroby, které na nás číhají, ať jsou to nějaké kardiovaskulární, onkologické, co všechno nás může čekat, úrazy. Takže hlavně zdraví, to je to nejdůležitější, protože když nebudeme zdraví, tak všechno ostatní ztrácí smysl. Přeju samozřejmě štěstí, osobní spokojenost a musíme nějakým způsobem ty doby, které budou velmi těžké, tak musíme nějakým způsobem prostě se snažit v těchto dobách obstát a vydržet. A držet při sobě. Držet při sobě a nutit tu vládu, ať pokud možno nekoná proti našim zájmům. A já bych měl ještě jednu prosbu pro vás, mojí soukromou. Pane Skalický, prosím vás, dávejte si v příštím roce velký pozor na žebříky. Ano, ano, samozřejmě, čekal jsem, děkuji, noha srostla, jo, tak to jsem chodím, rád. Kulhám, ale již bez berlí, takže děkuji a budu velmi opatrný. Děkuji. Tak, já jsem si to musel nechat nakonec, tak ještě jednou díky moc a všechno dobré. Dobrou noc, děkuji. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem bezpečnostním analytikem Janem Skalickým. Já si myslím, že to bylo tak krásné. No a já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Já se s vámi ze studia Beta loučím a jenom upozorňuji, že zítra budu mít poslední letošní vysílání, předvánoční vysílání s naším kamarádem a vaším kamarádem, přítelem Ivanem Kratochvílem od 19 hodin. Takže vy, kteří ho rádi posloucháte, nenechte si ujít. Bude to letošní poslední vysílání s Ivanem Kratochvílem. Další bude až potom někdy v lednu. Ode mne je to taky všechno a přeji vám dnes už dobrou noc.